Ve středu 2. října kotvila pod děčínským Tyršovým mostem loď, kterou ještě místní obyvatelé neměli příležitost vidět. V těchto končinách nové plavidlo patří pražské paroplavební společnosti. Ta se hodlá stát konkurencí v Děčíně doposud působící společnosti Labská plavební. Město souhlasilo s tímto záměrem a doufá, že oživí turistický ruch na Labi. My jsme vycházeli z toho, že pražská paroplavba je vlastně jeden z největších turistických podniků v Čechách. V Praze provozují 24 plavidel a my vlastně i s jejich pomocí jako s partnerama se snažíme získat turisty do Děčína. Vlastně při těch jednáních o tom, že by tady měli provozovat loď, nejvíc padaly slova o tom, že budou se snažit náš region prezentovat v Praze mezi svými klienty a tím máme vlastně šanci získat nový klienty a návštěvníky města. Pražská paroplavební společnost uspořádala v Děčíně prezentační plavbu, aby mohla veřejnost a novináře seznámit se svými záměry. Loď Odra, která bude jezdit v Děčíně, byla před 4 lety kompletně zrekonstruována. Pražská paroplavební společnost se rozhodla ji zařadit letos v roce 2013 do provozu na trase mezi Děčínem, Hřenskem do Drážďan a pro příští rok jsme připravili plavby pro Děčínsko na těchto linkách a tato loď bude současně k dispozici pro plavby v libovolném čase, pro turistické zájezdy, plavby na klíč. Pražská společnost by chtěla oslovit i některé ze svých mnohých zákazníků a nabídnout jim i plavby po Labi. Chtěli bychom jim přiblížit tuhletu krásnou linku mezi Děčínem, Drážďany se zastávkou na Königsteinu a představit jim znovu vlastně poprvé po revoluci v takhle velké míře Národní park Československé Švýcarsko. Máme v Děčíně dneska tři lodě, že dvě lodě Labské plavební společnosti na loď Pražské paroplavební společnosti, to jsou dvě různé firmy. My jsme trochu zvědaví, jak ta konkurence bude fungovat, ale myslíme si, že by to mohlo být dobrý, že by se obecně to mohlo víc k tomu, že sem bude jezdit víc lidí. Zavedení konkurenčního prostředí do výletních plaveb na Děčínsku by mělo pro obyvatele a turisty přinést zlepšení služeb.